Zdravím vás u dalšího videa z Dead by Daylight. Dneska pojďme dokončit něco, co jsme nakonec v minulém díle nebo předminulém díle nedokončili. A to chaseovat se za Huntressu. Vidím, že začínám proti třem survíkům, jednomu z nich to spadlo. Doufám, že ne z mé vůle, ale z jeho strany. A už tady vypadá, že nám tady jeden tady dělal generátor a mně se zdálo, že byl tady v poli. Ale to se mi asi jenom fakt zdálo. On určitě zaběhl někam tady za to. Já tady pro jistotu zkontroluji můj totem. Jestli mi tady někdo neloupe ho? Ne? V pořádku? Kam pak nám odběhla? Ta mrška, která nám tady dělala ten generátor. Že by vyběhla sem? A nebo zaběhla sem? Ne! Tady nikdo není. Já půjdu dál. Přeci jenom... Hod Sekirou se blíží, vypadá to, že jsme tady na někoho narazili. Tady máme nějaký ty stopy. Strašně mě zajímá, kde mám druhý totem. Tamhle úplně vzadu koukám. Takže tam bych taky se měl podívat, aby mě ho náhodou nerozbili. Protože teď bude honba za totemy. OK. Já tě vidím. Jedna rána. Pojď mi polem, pojď mi polem. Já tě uvidím přes to pole. No jo. Tyjo, ty seš potvora. A máš to. Jú. Hele, další. Tyjo, ty seš dobrá. Oh, pojď sem. Ty kráso. A mě už došly sekirky. Tak schodíš to. Ty potvoro. Ty mrško. Víš co, já ti tady schodím tu paletu. Tam ta druhá jde healnout mezi tím. Takže my jdeme rychle sem. Bouchneme jednou. Bouchneme po druhý. A jdeme po tajtý. Proč? Protože tohle není obsession. A protože ona nemusí mít decisive. Op. Nice. Máme tady všechny pokupě. Já tuhle pověsím, abych měl aspoň nějaký body. Lidi, vy se neodpojujte, já na vás budu velmi mírný. Nebudu vás vůbec nějak škodit, protože přeci jenom vy si chcete zahrát, já si chci zahrát. A to, že začínáte ve třech, to vám dost tu hru znevýhodňuje. Evidentně mě tady chtěl někdo zblokovat, což je od něj nemilé, ale já chci ty sekirky. Sekirka za každou cenu. Teď jí sundá. A já už jdu za ní. Takže. Kráso vedle! No to tu ne. Ale ženská, pojď sem. Ty mrcho. Ty kráso, tak teď jsi měla štěstí. A ne, není blbá. Hele, já už mám bladlast. Do prčic! Teď zrovna jsem to nečekal. A ty mě tady vyběhneš? Ty jsi mrcha. OK, teď mě tady budeš půl hodiny zase tady motat hlavu kolem tohoto zaštvaného blbýho traktoru. OK, oni mě zničili totem. Já vás teda přestanu mít rád a začnu vás tady honit. Pojďte. Ty kráso, ty máš štěstí, ženská. To krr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 
utekla. Ty jsi šla do pole. A ty mě tady zase budeš dělat generátor. Já nevím, ty se z toho pole špatně vidím. Zase se mě zdál, že tady nikdo procházel. A evidentně tady nikdo nebyl. Já jdu pro jistotu zkontrolovat ještě ten můj druhý totem, který je tamhle. Protože přeci jenom lula by bych nerad přišel. Tady nikdo? A tady taky nikdo. OK. Tamhle někdo podělal generátor. Přeci jenom ten rozestup mezi skillcheckem už je o něco kratší, takže sem tam se jim něco nemusí podařit. A vypadá to, že tenhle to nečekal. A odpinknul to přímo. Já se podívám, jestli tady náhodou... Ty mrcho, to snad není možný?
Jak jsi to dokázala mis... Jak jsem to dokázal mistnout? Ježiši, tady ještě paleta. Pojď sem. No tak, hele, žádný blbosti, jo. Co jsi zač? Jo, ty jsi tato. No tak pojď sem. Aspoň jednu zaříznu. A ty budeš ta jedna. Ty to nedokážu přehodit, to je škoda. Takže jo, tak se tady s ní, budeme s ní čičovat. Čičovat, pojď sem, ty mrško jedna. Já ty Mac nemám rád. To snad ne, ty srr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 
efektivně, totiž neutečeš, já používám Bloodlust, nebo Bloodhunt. Oh, teď mě utíkáš kolem mýho milovaného totemu. Tady není paletka, viď? Je tady paletka. Víš co, já potřebuju ale ty sikrky. Nebudu se tady rozčilovat. Tady nám utíkala. A tam se nám ťukla do generátoru nějaká, no pojď sem. Ty mrchos obsession. Ty kráso, ty jsi měla štěstí, že tam je ten tlopek. Trefí? Trefa. Oh yeah. Tak, kde pak máme nějaký ten hák? Tamhle máme hák. A je tady nějaký blížší hák? Není, tak mě dej díku. Ano. Utíkáš do pole. Jo, tady jsi utíkala. Ano, tady jsi utíkala. Stále tady utíkáš. Ano, běžíš mi tady přímo. Ty mrško jedna! Pojď sem! Upsík! A tam je jedna, pojď sem. Všichni... ty jsi teda podělala ten svůj sprint burst. Ty seš ale hloupoučka. Já už nemám... Sekrky. Jsem se chtěl napřáhnout a ono nic. OK. Ty potvoro. No což, tak tebe pověsíme. Dáme si druhej token v Lulaby. Pověsíme jí sem. Tam ta ví, kde mám generátor, nebo neví. Teda blbnu totem. Generátory mám všude. OK, druhej token. Já tady rozhodně rozbiju ten generátor. Tentokrát neudělám chybu a rozbiju ho kompletně. Ano. A tady rozbiju jen tuhletu paletu. Tak, teď se podíváme k mému totemu. Jestli mi ho nikdo nedělá. Protože bych nerád o něj přišel. OK. Nikde. Bum, taratabum. Ty mrško. OK. Hele, jsem zvědavej, jestli se rozhodne zachránit tuhle, anebo támhletu. Evidentně támhletu, takže já si tady bez problémů půjdu tady tomu háku a tady zase pověsím. OK, ty myslíš, že jako to zblokuješ? Tak zblokuješ. Ale já ji tady pověsím tak či tak, takže... Mě zdala body a mě ty body nevadí. Oh, tady mě nám běží. Lelele. No jo, tak to byla trefa, přímo do šišky, a ještě ona se tady zrovna někde healuje? Wow, jsem zvědavý, jestli jí půjde pomoct. Tak, ty vysíš teprve poprvé? Vážně? OK, já nechci, aby se zachránila tuhle, já chci zachránit támhletu. Jseš tady někde, ženská? Já jsem tě slyšel tady. Ty potvoro, pojď sem. Ty krásu, já jsem trefil tam tu. Trefa. Pojď sem. Hele, já tě nechám zachránit jí. Zachrání. Já si chci ještě dál tady s váma hrát. Chvilku. Chci zkusit totiž poslední token. Z Lulaby. Kde pak seš? Tady nám někdo běžel? Ty mrško. Podle mě jedna se schovává tady. Ale druhá nám tady běhá v poli. Ty jsi měl štěstí teď.
O, ty nám jdeš zase na to? O, dobře ona. Ale teď jsi mě teda naběhla. Ženská, to jsi neměla dělat. Ty vypadáš dost v hajzlu. Máš dead heart? Ne, umíš ale otačit se. Do prčic, kam jsi mě utekla? Kam jsi utekla? Do prčic? Já se musím vrátit. Protože já nechci, aby mě udělali tamhle ten totem. O, ženská. To jsi udělala blbost. Já bych řekl, že ty nejseš jediná ženská, která tady je. Já hraju proti třem Mac. Já rychle tam se musím vrátit k tomuto tému, protože právě teď se spouští pátý lulaby, což znamená, že oni nemají skillchecky. A když nemají skillchecky, nebo ten zvuk skillchecků, tak to se nedá skoro strefit. To bude tady petarda za petardou znít. Jsem zvědavý, jak to dokážou, protože to je jedno z těch nejtěžších. Jedna z těch nejtěžších výzev je trefovat skillchecky bez skillchecku, nebo bez varování skillchecku. S tím jim to celkem jde, koukám. Tady nám někdo dělal generátor a utíkal nám tudy. Já tady zkusím třeba otevřít tuhletu skříň, rozbiju tenhle ten generátor. A to není možný, zatím nic nepokazili. To zatím ještě nic nedělají, nebo... Já jdu zase zkontrolovat ten totem. Jestli mě ho zničit, tak budu v hajzlu. Protože proti dvou... To už se pak hraje hrozně špatně. Obzvlášť, když nemáte žádný detekční perk, jako je třeba Whispers, Vrány, Nurskalling. Prostě všechny ty perky potřebujete. Tady nám někdo dělal... Jedna rána. Už nám to tam petarduje. Nice. A tamhle je druhá. Tak, vypadá to, že ona nám tady bude obíhat. Takže ji obíhneme taky. Takový salto. Wow. Tak jo, tak jdeme pro tamhle tu. Ona nám třeba půjde naproti, ne? Já bych to tak čekal. Ta mistrině bombastik. Co to tady vidím? Další děvčica. Upsík. Ty kráso, ty se svihla. Víš co, já zničím tu paletu. A pak tě budu pěkně smeltit po těch tvých stopách. Takže zatím utíkáš tamhle. Tamhle seš, ano, vidím tě. Teď mi utíkáš. Neký. Tak co? Mac. Kterou z vás mám pověsit jako první? Které z vás mám ukázat ten totem, který hledáte? Třeba tobě? Tak jo. Hele, ženská. Koukej na to. Tady mám totem. Tak jo, tak. Už se s váma párat nebudu, ale dali jste mě zabrat. Docela jste mě štvali dlouho. Já už myslel, že vás nedám. Měli jste skill. Dívím se, že tahle se neodplazila. Že by měla unbreakable. Všechno je možný. Děvčata měla nevýhodu v tom, že začínali ve třech. Ale zase měli o jeden generátor méně. Dal jsem jim možnost získat celkem dost bodů, myslím, že nějaký ty body získali a nemyslím si, že by to byla špatná hra. Z mé strany lulaby konečně zapůsobilo. A tam ta chudýra, která dělala za tím barákem, to docela poznala. Takže ještě se podíváme, kolik jsme v současné době získali bodů, myslím, že dost. Docela dost jsme se chaseovali, 45 000 za chase. Vůbec není špatná záležitost. A zároveň se tady podíváme, what you have to say. Ale ty... No což. Takže 24 000 not bad. Dneska si tady zahráme opět za našeho detektiva Tapa. A dneska si zahráme konečně se čtyřma perkama, protože se mi konečně podařilo hitnout level 25. Mám teda všechny levely, všechny perky většinou na jedničce, což je škoda.
I když mám Prestige 1, tak stále mi to nabízí jiný perky, který jsem ještě nevlastnil. A přeci jenom na jedničce už bych očekával, že aspoň třeba jeden perk budu mít na trojce. Ale zatím mám asi objeveno, dejme tomu, 19 perků. A tak jeden mám na dvojce. To je docela smutná zpráva. Obzvlášť, když jeden z nich mám vlastně tady. A to je detektiv Hunch, který v momentě, kdy opravím generátor, tak mi objeví všechny objekty, které se nachází poblíž mě. Tato se rozhodla evidentně najít nějaký předmět a killer se rozhodl jít přímo k nám. Je to Hillbilly, má Prestige 3 a už Fang zařízl. Vypadá to, že to s ním vůbec sranda nebude a kam pak jí pověsí. Vypadá to, že hák máme tady. Ne, tam máme hák. Já zkusím takhle. Já zkusím tady přeskočit tohleto vrazení v momentě, kdy on tady odjede. A rychlý pomoc. Mám Sprint Burst, který mě pomůže k tomuto. A on se okamžitě bude vracet. Je to tak? Ano. On tady má dálnici, která sem přímo povede. Já to tady takhle oblezu. Evidentně si všimnul té naší Mink. A já se mu pokusím zmizet, co nejdál. Možná tady budu dál pokračovat v tomhletom generátoru. Ona teda ten předmět, vidím, vzala. Tak. Ona už se nám po druhé válí. Evidentně se snaží zmenšit náš počet, aby pak měl lehčí prácičku. Přece jenom méně survíků. Dobrčic on ještě má k tomu Hex Ruin. Takže musíme najít i tento tupej, hloupej, blbej generátor. Teda totem. Tady je totem, který není funkční, ten teda nehledáme, my hledáme jiný. Já si myslím, že on ho bude hlídat. On ho bude strašně hlídat. A podle mého přímo tamhle, kde on jel, tam se bude nacházet. What? Ten totem. Je to tak? Proč by jsem zajížděl, kdyby tady nikoho neviděl? Jedině, že tady je někde totem, který on má chránit. A nebo že by to tak nebylo? To teme. Já mám Sprint Burst, proč jsem ho vyplácel právě teď? Nebo že by se ten totem nacházel v poli? To je ještě hloupější místo, než kdyby se nacházel na konci mapy. On nám sem za chvilku pojede. Nerad bych byl sundaný motorovkou. Dobře, že to je ten totem? Já to tady zkusím prolíst kolem této budovy. Je možnost, že bude právě tady. Vypadá to, že všechny víceméně generátory jsou rozjetý. A je možný, že třeba tento perk, který v současné době má, nemusí mít na trojice, takže to nemusí mít všichni a někteří můžou dělat generátory. Je vidět, že na té trojice to přece jenom umí a jestli utečem, tak je to velký zázrak. Hex skill se nám povedl, to je skvělá zpráva, takže jsme neměli žádnou degresi v generátoru a můžeme dále progresovat. On nám sem podle mého okamžitě pojede, protože on tady má rovinku a to nebude příjemné, až sem dojede. Ano, už je tady. Ne. Nakonec sám jsem nezajel, evidentně si všimnul toho Billa, který tady dělal celou dobu se mnou. A já bych řekl, že bych mohl konečně zkusit dokončit tenhle ten generátor, protože ještě potřebujeme dva, aby jsme mohli utíct tím hloupým, blbým poklopem, který se v momentě, kdy jsou minimálně dva, může spavnout a hlavně může otevřít. Bill nám právě leží. Pokud mě to nebude teď házet žádný skillčeky, tak je možnost, že to konečně opravím. Pokud mě to hodí skillček, budu v hajzlu. A nestínu to. Pojedeš sem. Vybral si jinou stranu, což mě strašně těší. Ale ne, je tady. Upsík. Tak jo,
A on má perk na zatáčení, do prčic, to jsem nečekal. Do prdele. Krucí písek, him Hergot Laudon. Proč kurňa má tyhle ten blbej perk? A k tomu, jak já koukám, má barbecue and chili. Chili, on se rozjel přímo proti ním, protože je viděl. To je bastard, má ten nejlepší build, který může být na Billyho. Jsem zvědavý, jestli tamhle ten se bude starat o mě, anebo se na mě úplně vykašle a zkusí, dejme tomu, opravit nějaký generátor. Já jsem aspoň opravil jeden, což je skvělá zpráva a myslím, že jsem nám dal o něco větší šanci, aby jsme utekli aspoň v jednom. Vypadá to, že tamhle ten se zbytečně tam stresuje, nevím proč. Pojď mi prosím tě zachránit zadek, abych já mohl se s ním chaseovat a ty bys mohl zachránit tam tu druhou. Prosím. Vypadá to, že tady máme opět Billa. Bille, ty mě chceš healnout? Tak mě healně. Ale on sem pojede. Pust mě! Blbečku. Tak, dobrý. Strašně moc ti děkuju. Tak, já zkusím... On má no scrolling, je to tak? Nemá. On s ním jde do basementu, OK. Jestli s ním jde do basementu, tak mám čas jí zachránit. Rychle, utíkej. Naštěstí ona je na poli, takže on, ta na kopci, takže on se sem hned nedostane. What the hell? Ona to pustila! Ty jsi scumbag! Ona mě chtěla zabít nebo co? Ona se na mě vykašlala. No to si snad ze mě děláš srandu. Ale já zkusím. Na záchranu. Vidím to špatně. Ale já to zkusím. Zachránit tam tomu týpkovi zadek. On sem zrovna jede, děláš si srandu? What the hell? Ty kráso, ty máš instinkt lovce. Ty kráso, tak to bylo čestný. Bastarde. Au, to bude bolet. Tady máš špeletu. Utíkej, ženská. Teda jsem chlap. Proč říkám ženská? To je scumbag. OK. To je bastard. Au, teď už se trofí. Jo, má trojkovou prestiž, no, takže tady jsem moc šancí neměl, bohužel. Mě by strašně zajímalo, kde se nacházel ten trapnej totem. Kde byl? A tady máme háček, na který za chvilku budu vyset. No jo, no. Co se dá dělat? Nejlepší mapa pro Billyho. A je to evidentně nějaký kit, protože si tady dělá ze sebe machra. Já jsem nejlepší, tyjo. No jo. Do rytmu tady dělej, ty bastarde. Ať vidíš, jak tady odlítám. Dal jsem ti co proto. A jsem zvědavý, co si na nás vybavil. Jaký perky má, jaký addony má. Protože tohle to bylo peklo. Jestli jsme měli v minulém díle, nebo před minulým díle, mapu s Mikeym na Macmillanu, Shelterwoods, nejlepší mapa, která pro Mikeyho může existovat, tak teď jsme měli Billyho s nejlepší mapou pro něj, a to farma. A ještě k tomu ta farma, která má strašně polí a on si tam může promedádovat jak chce. Když má hex, tak si k němu může jezdit jak chce a je to prostě peklo. OK. Tyjo, nechápu, docela to vytočil na to, že neměl ten perk. Já myslel, že má perk za zatáčení, nakonec ho neměl. Evidentně zvládl to ten začátek, kdy hodně můžete zatáčet, tak se vám zlíbí a když to ovládnete, tak jste dobrý.
Ovšem, co to ale měl? Měl ten Nurskling, takže on je viděl, jak se tam se ta healoval. To se dalo čekat, barbecue měl taky, hex měl taky, my jsme měli prostě smůlu, že jsme ten hex nenašli, no, tam se nedalo nic dělat. A Enduring měl dokonce, takže v momentě, kdy jsem mu dal paletu, tak se po, dejme tomu, sekundě zase zaběhl za mnou. Tohle byl strašný souboj. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, rozhodně se časem můžete těšit na další. Děkuji vám za jakoukoliv odezvu pod mými videí a mějte se pěkně. Ahoj!